basketbalová hvězda nemá na vybranou. Jestli chceš Sinátora zpátky, budeš si se mnou muset zahrát basketbal. LeBron James musí vyhrát. Chceš, abych já hrál s tebou v zápase, kde jde o všechno? A potřebuje hodně dobrý tým. Nejsou to náhodou skazí drhlí Looney Tunes. Čas hraje pro nás. Space Jam. Nový začátek. V pátek večer na Nova Cinema.